se Mati a vítám jsme se další do boxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme simulátor po hodně dlouhý době, kdy vlastně máme vrták v ruce a budeme vrtat. Strašně divný si myslím, že to je. O, tady jsou upgradey hustý. Jo, kůl. Je to tady hodně, my můžeme jít sem, tady má pojď za mnou a tady máš prostě jouru a jenom drž. Jour. A tím jak držíš, tak prostě jenom vrtáš. My kopeme takhle obří kusy, jakože chápám se, že ten čtverec je tak obří. Jo, ale mně se líbí na to, že vlastně ty jenom držíš, nemusíš nic klikat, to je jenom pravda. Držíš a to jedeš. Je pravda. Klikám jenom, vlastně jenom držím. Mně se líbí to, jak se ten blok jakoby začne praskat, že se vám tady udělají ty praskliny, jakože už je jako načatej a udělá se tam pak ještě větší díra a vlastně to je vše. No jasně, jinak můžu si teďko za ty viny, samozřejmě získáš vin, jo, když to projdeš až dolů, hned si můžeš koupit lepší vrták, jenže já jsem teda bohužel dostal teda jeden na ten samej, dostal jsem dvakrát jeden na ten samej. Já taky. Nevím já jestli, taky. Nemůžeš to nějak spojit dohromady třeba? Jako bylo jo, ty to počkej, ty si ty vrtáky ekvipuješ. Já mám jo, už to vidím tři. A můžeš mít teda tři. Já mám třikrát jeden na ten samej, můžeš mi to vysvětlit. Jo, taky, ale nemáš to nikde vidět, jakože bys měl ty tři, jako chápeme se, že to jako nevidíte, ale je to účinnější, je to rychlejší, tím pádem prakticky vám to jako nezavazí v tom prostoru, to někdy nemám ráda u některých jakoby simulátorů, že jak máte třeba ty pety, tak vlastně vám to strašně zavazí ve výhledu a mě to třeba strašně jako vadí. Jo, to je pravda, no, to a jinak nevím, trošku... čemu ale teda jsou ty goldy. Já tak to nevím, možná jako další zóny, nevím, na to přijdem, možná ty upgradey, tam jsou i pak upgradey. Já se teďko mrknu spále, schválně na ty upgradey, mám totiž 1000 těch goldů, jo, ano. Jde na speed zatím, 250 jo. Potřebuješ na speed, takže já jsem rychlejší, ale já jsem koupit rovnou asi lepší vrták, jo. Protože... Lepší vrták, já mám 8 vinů, není tam něco lepšího, jako ono to celkem se sbírá rychle. Jenom ty základní tady můžeš kupovat vrtáky, ano. Základní bednu, pardon. Ano, základní bednu. Ještě jednou, ne. Dostal jsem furt jenom samý ty basic. Jasný, a otevře se nám to až za 50 minut, já mám teprve 16, tyjo. No. Tak, to bude asi nadlouho. Dobře, další basic, super. A nejradši bych je teda spojila, aby to mělo další basic, super. Aby to mělo nějaký účinek. Jinak ty viny je fajn, jo aha, ono když to vyměníš vlastně za ten nějaký tvůj vrták, tak o ten win přijdeš. Máš je furt basic, tak co to je za hus? No, jakoby ta jedna bedna stojí dva viny, no. Dva, no. Což je jako nepraktický, protože jo, tady máš totiž za goldy. Co máš za goldy? Player speed, tady v těch upgradech, tady máš samozřejmě za diamanty a pak tam máš teda za goldy. 5000 goldů a budeš mít faster drill. To by se možná vyplatilo, ten speed je úplně asi k ničemu, kvůli tomu, že vlastně moc daleko nechodíte. Takže to je asi takový, že jako, no vlastně to ani nepotřebujete. Já jsem si ten speed dal, no za 1000, protože já jsem neviděl těch 5000, já jsem dolů nesjel, no. To bude ten problém. Takže vlastně jakoby z začátku, to je asi trošku zdlouhavý, protože když nezískáte nějaký dobrý ten drill, což zatím na to nemáme štěstí, tak to prostě nějakou dobu trvá, ale není to úplně katastrofální, jo. Není to nic moc náročného, teďka tady máme i dokonce asi i boost coinů a damage, což je fajn, nevím, jestli to asi na tom serveru. Ano. Nalevo máš gift, hned si ho vem, máš 200 diamantů. Nalevo. Jo, tady. Tam máš gift a já to rovnou ti 200 diamantů zkusím investovat, pokud to teda půjde, nejde to. Nemůžu do ničeho. Je to málo, no. A já už mám nějak 24 vinů, protože já jsem v polovině. Já už taky. Já bych asi vydělala na těch 50 vinů a zároveň i ty goldy, těch 5000, protože se to bude hodit. Takže právě. Nám dejte chvilku, ono to jako moc dlouho trvat nebude, už mám 28, že jo. Takže dostáváte po 4 vinech, což je jako fajn, protože ta čistka stála jenom 2, což je cool. A spíš se těším na to, co bude až pak dál. A zajímá mě, jestli ty viny o ně přijdeme, až získáme vlastně, až projdeme tou zónou další. No těžko říct, většinou to bývá tak, že jako ty viny nepřijdeš.
No nevím, hele, necháme se překvapit. Už mi chybí poslední cesta dolů a zároveň je fajn, že nemusíte teda furt to klikat. Už mám 5000 goldů, což je taky skvělý, to si rovnou vlastně investujem. A zároveň je dobrý, kdybyste na tom byli trošku závislejší, jo, tak máte tady i statistiky, jak dlouho jste to hráli, což je cool. To třeba, jakoby já mám třeba, jakože... Jo, aha, tak ne, máte tady statistiky, ne, bohužel jak dlouho to hrajete, ale kdo je na tom nejlíp. Takhle. Takže to je škoda, že tam nemáte teda statistiky sebe, což je škoda, ale co se dá dělat, to vůbec nevím. Já jdu teda do další tý, tak blbý je to, Vendo, že o to přijdeš, ale zároveň tady máš čestku, která ti dá zpět těch 50 vinů za každý 3 hodiny. Jo, já jsem si to právě všimnul, no. Golden Mesh, aha, můžeme dávat dohromady. Kecáš, tak skvělý, jinak já mám 5000, za 3000 se zblástili, ne? Mám rychlejší ten vrták. Za 12, dobrý. Já si, jo, to jsem si dala taky, já si rovnou tady za ty viny koupím, protože potřebuju 3000 goldů, aby si mohl dostat, aby se mohl spojit. Což já určitě udělám, zatím si vezmu ty 3, který vlastně, na který mám. Mám rare. Bohužel, nemůžete unequipnout, jakoby ty, vždycky to musíte klikat ručně, nebo aspoň jsem teďka musela. Máme teďka hodně dobrý a tenhle ten rezavej se mi v celku líbí. Jo, tak to je jiný. Rezavej. Tak to je jiný. No, on je rezavej. Ty, já mám 3x ten rezavej už. Já teda jenom jednou. Pak mám ty modrý, ale zajímá mě, joha, těch goldů teďka mám 3 zadku. Tak tady už je to jiný kafe, tady, teď už je to mnohem lepší. Jo, a jo, když to je ještě úplně je, prosím, já už mám 30 000 goldů, prosím tě. Aha. Já chci dát to Golden Machine, tady se asi možná vyplatí trošku být delší dobu a já to chci evolvnout, protože mě zajímá, kolik bude mít ten evolve lay. No jasně. 1,5 power, tak to se vůbec nevyplatí, lidi. Takže jako, no ale jasně, ale když máš potom prostě ten rareovej, tak je to lepší, ne? Nebo ne? No tak i pokud, dobře chápu, kdybych měla 3x 35, tak se mi to dá na 60 možná, jako 1,5x víc, možná. No, trošku nechápu to, jak to tady funguje, ale na to přijdeme. Já si asi jako za ty viny koupím další samozřejmě, nebudu kecat, a jinak další zóna stojí 250, což není moc, ale my chceme lepší drily. Lepší vrtáky, dej lepší... to sem. Dobře, až takovou reakci bych úplně nečekala, ale rovnou možná si i dojdu, jo, už mám celkem dost rérovejch, zároveň už mám 4. Já si rovnou spíš půjdu dát nějaký upgrade, protože nevím, za těch 30 tisíc, jo dobrý, tak to stojí hodně, tak to nechceme. Já jsem si dala speed, já jsem ocas, ale nevadí, utratila jsem jenom 1000, což není tolik. Jinak já nevím, jestli teda to, ale ty... Poťáky, jak jsme ty, jak jsme to měli na vylepší na těch 10 minut, tak to už nám vypršelo. Jo, teďka ale nevím, jestli to jako k něčemu vůbec bylo, nevím, jo. Hele, nejsem si jistá, ale podle mě se to dostalo, jakoby jak jste se připojili, že jste úplně nový hráčové nebo něco takového. Což asi jako nemá moc význam, jinak už mám přes 50 000 goldů, což je fajn. Teďka asi už jenom záleží, že zase musíte mít ty viny na další tu zónu, nebo kde můžete zase kopat, abyste měli zase více lepší prostě ty drily. No jasně. Taky jako jednoduchý strašně simulátor, že nic moc náročného, nemusíte se ani nikam táhnout daleko, nebo prostě tak, a prostě jenom držíte a kopete. Já si jdu teda taky asi vylepšit něco, nějaký upgradeíček, protože já mám 100 tisíc, takže... Já právě šetřím na těch 100 tisíc, ať bych rovnou jako zlepšila něco dvakrát. Takže... Víc vinů a... Počkej, proč to nemůžu dát? To musím dát mít víc vinů, aha. Takže mám teda, dal jsem si, že budu dostat o 10% více vinů. Dám si rovnou teda asi i ten speed, jo. Ten jsem si teďko naupgradoval teda, co to jde, takže teďka já bych měl být extrémně rychlej. No, moc ne. Běhám tady jak páprda, ale dobře. Jediné, co možná by mi asi tady se líbilo, tak já to moc jako, většinou to hraním, jo, ale tady by se mi to líbilo, aby to za vás kopalo samo. Že to nemusíte furt držet jak ten vocas. To je trošku nepraktický,
ale třeba to třeba přidají. Jasný, tady převážně, když na to kouknu, pokud to budete hrát 4 hodiny v kuse, tak dostanete opět nějaký drill, úplně extra ňáckej. Jako ty 4 hodiny bych to asi nehrála, stačilo by asi těch půl hodinky, by to asi odpovídalo jen 24 minut, něco takového. Tak budíš, ale asi jako víc bych to asi nepřeháněla, protože to, nevím, asi by mě to nebavilo. Spíš takhle to hrát jako dlouhou dobu. Že krátkou dobu budíš, ale ne dlouhou dobu u toho strávit. To je trošku nemoc dobrý simulátor. Kdyby to hrálo za tebe, tak by to bylo fajn. Jo, přesně, kdybyste klikli jo, teďka kopej, tak by se mi to vcelku i líbilo. Taký nenáročný, ale bohužel tady to nejde. Jsem cca v polovině, co se mi asi tady líbí, tak je hudba. Jo, aha, já žádnou neslyším, já jsem si to když vyplýval nějak zvuky. Jo, my jsme hráli něco a vypíla zvuky, já jsem si je právě zapla. A jako hudba je tady dobrá, taková vítězná se mi zdá. Vítězná? Vítězná, no, jak třeba při nějakým filmu nebo něčem takovým bych si to uměla jako představit. Jinak máme další gift, takže už máme 750 gemů. Okej. Okay. Už jsme pokračili trošku. Teďka v tuhletu chvíli dostávám po 6 nebo 5 vinech. Je divný, že teďka jsem dostala jiný číslo než předtím, teďka zase 6 a podle mě teďka zase dostanu 5. Pomalu se blížím, ale je to zdlouhavý. Chtělo by to asi víc vinů třeba. Něco takového. Fakt, že jo, střídá se 6 vinů a 5 vinů. U mě. Asi bych řekla, že i u Wendy, protože to máme dost podobný. Jinak už mám celku dost Gloudu, možná bych měla něco koupit, ale ono to tam je pak už drahý, tam bylo snad už za miliony, to možná bylo. Takže to asi na to stejně nemám. Já bych se ani nedivil, kdyby si ty miliony dostávala hned v tom dalším, protože když si všimneš, kolik mají ty ostatní. Jo a jo, ty má bilion, vinu 218 tisíc, jako fakt, milion, ty biliony, Ježíši Maria. Dobrý, zbývá mi nějakých 10 vinů a můžeme jít teda dál, takže to jsou 2 jízdy dolů, nebo 2 kopy dolů, nebo 2 díry dolů, nebo jak to popsat? Chápeme tě, Maki, neboj se, jinak jenom já jsem to teda už ochcel, víš jak? No. Jednoduše, vzal jsem si svůj hrnek, položil jsem ho na myš a ono mi to kopá samo. Děkuji vážně. Jo, to funguje to, prostě je, nemusím nic dělat. OK, jo, prodala jsem teda, nebo dala jsem 250 minut do další zóny a získala jsem nějakých 275, o trošku víc, než jsem měla, ale i tak to jako není dostačující. Jsou tady dvě, drill je za 62 vinů, takže koupíme rovnou 3, protože set basic jsem dostala jasný, na to je nejvíc procento, druhý basic, abych řekla, že budeme mít 3 basic, protože znám to štěstí, nemáme rarovej, tak dobrý, aspoň něco. Hej. A promiň. A to už je trošku zase jiný kavčo, jo, to už dostáváš 175 a 225, teda aspoň za mě. Máme tady teleporty, který si nemusíte kupovat, takže je fajn, že se portnete a čus. Koukneme se na upgrade, který tam stojí, nebo kolik stojí, 5 milionů nebo 500 tisíc, 50 tisíc, no to je více goldů, jo, ale to je za 50 tisíc těch vinů. Dobrý, tak je to strašně drahý a speed kupovat rozhodně nemusíme, protože to nemá smysl. Takže já si jdu kopnout tady, zajímá mě, jak to půjde rychle. No, v podstatě jakoby v rychlosti to jde furt stejně, nebo dost podobně jako předtím, kvůli tomu, že jaký máme zase lepší, tak tady je to jenom o trošku zvýšený, ale v podstatě je to dost podobný. 117, teďka mě zajímá, kolik tady dostaneme vinu, to bude poslední věc, kterou chci ještě zjistit. A bude to celku dost, skoro 30 bych typovala, 20 řekněme, no já něco takového. Já jsem furt ještě nejsem u konce, abych mohl se dostat k tobě. Jaj, to mě mrzí, ale už tam budeš, jo. No, tak jako už toho tady dostáváš víc, ale není to furt jakoby ono, tady už potřebujete 1250 vinu, což už je hodně. Maki? Ano. Týpek mi teďko tady nabízí 68 milionový vrtáky, chceš to? Jak ne? Nechci to. Proč ne? Nevím. Já to mám rád, že prostě poctivou cestou. Ne, on to zrušil, takže jenom takový to, že haha, koukej, jaký mám, jo, podívej se na to, který nemáš. No,
chutnáme. Jo, jo. Já nevím, já když už, tak jsem radši, když já už dávám někomu, ale nejsou to úplně dardy, protože nejsem úplně na konci, když se to tak vezme, ale jsem taková jako štědrá, aby jsme byli trošku, aby jim to třeba šlo rychle, když s někým hraju, tak budíš. Ale když je to naopak, tak to moc ráda nemám, no. Chápu. Nicméně já jsem si teda, prosím tě, ten písečnej udělal do goldu a je to lepší než rare. Jo, 225 má rare a 262 má ten pískovej zlatej. Mhm, o trošku to je lepší, no. Mám 1 000 000 goldů. Jako fakt? Jako fakt, jdu to utratit, protože nám už zbývá nějakých 30, aha, 1 000 000 mi je úplně k prdu. Fakt? Je dobře, to tak nic. Já mě šije za 5 000 000. Čekám 26 sekund. Já už jenom 4, 3, 2. Takže uvidíme, jaký je dobrý, jo? Schválně... Ne, ticho, já mám ještě 15 sekund, neříkej mi to. Takže totálně na baterky. Já jako nechci říkat, ale... Jako vážně. Takže jsme tu prostě čekali úplně zbytečně, no. Dobrý, já doufám, že se vám to líbilo, protože už to nehraju. Mějte se krásně a čus, doufám, že příště bude lepší simulátor. Čus.